os navios de cá, até que subiam aqui os ecos, não? Ah, eu percebo que eu estarei algo sempre nos outros que buscou. Para uma noite. Para o dito mal aqui. Muito épico que já devia estar por aqui. Mas não acho também que se ocupa. Espero que o upgrade não esteja. Já que temos um upgrade. Eu estou com a mão pequena. Vai. Eu vou tentar já, ela é... Ficamos. Uber do Mitsu. Vamos dividir o tronco aqui. Tezita, se eu não dá tezita, tem que ir outro. Puxa. Tá. Os mãos da minha cor deve que não custa. Oh, meu. Ui, tem que trocar. E vocês aqui, moleque, de verdade? Um dorado. Bude to... Eu vou dizer na pausiva. Mas eu não dou para ver o que ideia tem. Testo. Igreja, testo lá. Tak jdeme, Delenku. Musíte to si dělat, protože můžete vidět nový obrázek, který je krásný. Hustý. Devátý proti osmým lov. Co se sadíš? No, my já vyhážu ještě. Jo, ale mě je dobrý, ale... Ne, pojď sem. Nechce, aby si zvykl. Pomalý věc vás trošku. Royal Goose. Mám teda tady na cestě. Čau. Čau. Royal Goose si tam dává krásný. Začneme na začátku. Dejte like, odběr. A vedle odběru máte... Ležíško, zvoneček a ať vám neuvěknou žádné video. Jestli mě teda na tebe se bojbičko, na tebe taky dojde velký rý.
Osmej labut. Som dala taký mňa. Vrátky sa rovnal, dáme vidieť, kde je. Už zase tak diví. A to mám taký. Boj sa. Každý mám taký. My dáme vidieť. Jau. A. Svinie. První věž. Vykvoj balon, ty mě štvář. Tam rider stejný. Stejný problém. Nie, ale já mám pozor. Tak to je líbe zbrojání. A když vyzáte mi normálně padne v té váleně. A teda Royal Ghost přesně tam zmizel. Máme tady plus 29 povádků. Nám dva pohárky, to je to. Prohrál. Tady bude nováčený, ale to se dočeká. Je až 12 minut, takže jestli pak chcete, může spít. Elektrodragony, ty by jsem chtěl. Dva elektrodragony a dva by. Pochybuju, že tam odmody 4 minut. Těch 5000 goldů je nic. Tak 8. Ale tohle by jsem chtěl 100%, právě tohle bude má čtvrtá legenda, jenže já mám chodby, to mám já na flipový mač. Princesku. Lava Honda. Tohle. Tohle. A jednu, kterou už já mám. A můj ne. Křifíme to. Mám 95 gemů. Jak jsem mohl vidět ty videa na... Vypadá mi vešli. Tak tam mám 0. První video strašně, to všichni víme. A druhá... Kdo to bude dělat expandit? Compete and hit. A za chvilku budu... Ne, já v moment. Tady? Tak vám můžu ukázat, co tu vlastně bylo. Tak, tady nic. Tady jsem si teda vybral gobliny, grider, peníze, huntera tady, bomba stopala, to zkusím, byla velký vy, goldy, giant skeletona. Tak, tady jsem barbary, bla bla bla, dá jsem měl novou kartu. Bla, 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 bla. Tady už to nebyla, protože tady vám můžu ukázat, že jsem tady byla lidi. Takže jdeme dát bejtu. Zkusím dneska dát tu jednu odměnu. 9. proti 9.
takže moc nemluvím, ale vlastně už jsem tak narozený, že budu mluvit proti a vlastně vůčku. Já bych zařil. U nás máme vůčku, že se vůčku. Jdu v pohodě. Zda se o to postará. Boom. Royal Goose. Klasické a teď jsme můžli. Můžu být teda v další aréně. Budu už vidět. Kojí vizad. A já se mi kouk. Už nevím, jak bude hánět tady k jedině tomhle. Tím těžko se on to... Royal Ghost. Toho dáme. Ne. Ne. A ne. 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 A jo. Teď si vidět, jak to bude bránit. Jo. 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 Nějde nic. Co je to? Tak, to je dělám. Royal Ghost a velký věc, že to postarají. Mezi tím, lidi byli brání s audiou. Protože, no, to je tak, že lidi byli brání s nebudujou. Budu je teď. Co kdyby jsem dělal takový mini push? Já jsem dělal mini push, víš? A já jsem trpu tebou. To je slabá velký rý, ale hodně silný. Jako... Tak ho musím bránit. Tak ubránili jsme to, že stop. A ani jeden nevyhrál, tak to je děkný. Podělal jsem položen jednu. A to by bylo všechno. Ne, už natáčíme skoro hodiny. A...